vzpomínáme na 60. a 70. let, v té době mnozí z nás, co jsme teď na podiu, nebyli ještě na světě, stejně tak jako naše zpěvačka Jana Svobodová. Excuse me.
o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, 12 o'clock, 12 o'clock, 12 o'clock, 12 o'clock, 12
nám všem, kteří tady jsme, a vlastně i vám, dal Jirka Hasalin společný dar. Není to dár, je to velký, obrovský dar do života. On nás svedl dohromady. On nám nabídl tam přátelství. Jsem rád, že téměř beze změny od toho roku 2001 hraje tato kapela. Vláďu Žrádka vysílal na kytaru Peťa Pařice. A pak si hraje a zpívá hraje s tím rokem, čo bude na kaskadérní nabež. Od někoho odchodu, jenom se co toho hraje Petr Vyklář. Na trombon Gilles Konar. Na trombon Vyklář je roky s námi hraje Radek Cílman. Dámy a pánové, jediný z nás, který skutečně pamatuje nezašlou slavu Palmové zahrady a nejeden z nás, na kterém to není vidět. Moravák, tělem i duší zpívající bubeník Ota Hrůzek! A Janu Šutkovou, která s námi dlouhou dobu zpívala ještě po studenti Hasala, pak vystřídala její dcera, kterou Salaruka prvě přivedla, Jana Svobodová. Let's go, girls. I'm going home tonight, I'm dreaming.
Jenom třeba zvedněte ruku, kdo jste chodil do Palmovky. Kdo to tady zažil? To je rukou. To je krásný. Přátelé, tak pojďte zkusit nakonec. Mnoho let se to hrálo a my jsme mnoho let ještě po Jirkově odchodu vydrželi tu písničku hrát. Končí malo se s ní v Palmovce, pokud ji znáte. My jsme si chtěli společně zaspívat, mysleli jsme, že uděláme ten život Jana Hora, ale on byl tak tradiční na začátku. Tak, jestli si vzpomenete, co bylo na konci. Slávo tomu, se vrací na malení se konema, na lopy roztržený do nenáčí, je mi slovo pišu má. Měl jsem prachy, že by mě miloval, ty teď je nemá. Na mě se vykašlávě to nevadí, je mi slovo pišu má. Vrchní mi dom spočítá, vrchval prachy sem. Než jsem mu to vysvětlil, máte poloviny, tak to je od nás opravdu už úplně všechno. A také jsme dlouhé roky říkali, všechno krásné jednou začíná a všechno krásné musí také jednou skončit. Tento večer nekončí, jistě ho užijete také z legendární jeha Big Bandem druhé ruce. Za jeha jsem dnes kapelu s Tom Pendem, které to jméno vymyslel Pepa Hofer, náš dlouholetý kamarád. Děkujeme moc krát a jak říká Milik, díky moc, dobrou noc!